Pokračujeme v sérii telefonátů. Teď už bychom měli mít na lince Lubomíra Zaorálka, tedy ministra zahraničí. Dobré dopoledne, pane ministře. Dobré dopoledne, přeji. Tak už jsme tady několikrát citovali z prohlášení ministerstva zahraničí na webových stránkách, že zatím nejsou informace o tom, že by mezi zraněnými nebo mrtvými v Manchesteru měli být Češi. Máte nějaké nové informace? Já omlouvám se, ale já musím ještě jednou zopakovat, že potřebuju vyjádřit, musím vyjádřit hlubokou soustrast všem rodinám obětí zraněných v Manchesteru. Je to vlastně zase prosto hygienistický a odporný čin. Je to strašné vůbec představit 22 mrtvých, 60 zraněných, přičemž není ale úplně jasné, jestli v této chvíli mezi těmi mrtvými započítám také ten útočník, který z největší pravděpodobností útočil, je potvrzen jeden sebevrah, ale není jasné, jestli byl sám, nebo jestli bylo víc. Co se týče těch obětí, tak v této chvíli policie provádí identifikaci a my jsme zveřejnili nouzové linky pro české občany na ministerstva, na velvyslanectví, kde se mohou ptát, ale především nám také mohou nahlásit, pokud jim někdo chybí. Do této chvíli se přihlásili dva Češi, ale nám se podařilo ty hledané najít. Takže v této chvíli nemáme vlastně potvrzeno, že by nějaký Čech se nacházel nebo že mohl být mezi těmi zabitými zraněnými. Do této chvíle tu informaci nemáme. Dá se tedy odhadnout, kdy ta informace bude? Jak probíhají jednání s úřady ve Velké Británii, potažmo v Manchesteru nebo v Londýně? To bude záležet na tom, jak se policii bude dařit pokročit s tou identifikací a ze zkušenosti víme, že trvá dlouho, takže tady vám si rozhodně netroufám říct ten čas, kdy budeme mít jistotu. A máte třeba informace o tom, kolik Čechů by mohlo být v té oblasti, pokud tam nějací jsou? Jsou nějaké informace o tom, kolik lidí třeba se pohybuje v Manchesteru? No, to jsou jenom hrubé odhady a mohlo by to být podle toho našeho zařízení Trost. V celé Británii máme v této chvíli hlášeno 90 lidí, takže podrobnější informace třeba k Manchesteru okolí nemáme. Předpokládám, že právě do systému Drostce, ale řada lidí, pokud jede do Velké Británie, nehlásí, ten systém je určen spíš pro země, kde opravdu je to riziko větší. A propo, budete dávat nějaké doporučení teď lidem, kteří vyrážejí do zahraničí, ať už do Velké Británie nebo někam, ano, aby teda nějakým způsobem si dávali pozor? No, mě to mrzí, že se do toho lidé nehlásí, třeba i když jdou do takových zemí, jako je Velká Británie, protože si myslím, že to má smysl a znovu je vidět, že to má smysl, abychom o našich občanech věděli, ale samozřejmě můžeme to pouze nabídnout. A to, na co se ptáte, to doporučení, to v této chvíli je předčasné, protože to budeme sledovat ty informace, které budou přicházet, jak se bude celá ta situace zvládat a co policie zjistí. A z toho se bude potom odvíjet i naše nějaké doporučení. To v této chvíli je brzo. My jsme už mluvili s ministrem vnitra Milanem Chovancem, s vaším vládním kolegou. Je na programu už nějaká schůzka, řekněme, Bezpečnostní rada státu, kde by se mělo řešit to, jestli případně zpřísnit nějaká bezpečnostní opatření, jakým způsobem reagovat ze strany České republiky? Já budu jednat s ministrem vnitra, samozřejmě i s premiérem, a pokud bychom se zhodli na tom, že je podobná schůzka potřeba, tak ji uděláme. Ale myslím, že se o tom nejdřív pobavíme spolu a vyhodnotíme to, co je třeba a jestli ta situace si to vyžaduje. A obecně, co znamená útok v Manchesteru pro ten společný boj proti terorismu? Je potřeba ho nějak více zesílit? Je nedostatečný? To je také teď brzo říkat, protože rozumíte, my v této chvíli sice říkáme, mluvíme, policie to vyšetřuje jako teroristický útok, ale vlastně zdá se, že ani v této chvíli k tomu nejsou přesnější informace. Kromě toho, že byla použita výbušnina v kombinaci s nějakými hřebíky a podobně, což podporuje tu verzi teroristického útoku, ale co se za ním skrývá a kdo je pachatel, to je nutné zodpovědět na to, abychom mohli vyhodnocovat, jestli něco selhalo a podobně. Takže i na tyto závěry v této chvíli brzo. Říká ministr zahraničních věcí Lubomír Zaorálek. I vám děkujeme, že jste byl naším hostem. Na shledanou. Také děkuji. Na shledanou.